3, 2, 1. Tak pojď tam na koníčka, Andráše, pojď. Tak to bude s tatínkem. Tam běhačí. Abych má co dělat. Natáčí. Natáčíš. Jo, děláme hopy. Tak půjdeme Máme s to? to. Jo, vezmu, jenom si to... Hopy. Nemusí být ruční moka, vlastně nejho ty bříšky. Nese já mám koně, hraní koně, to jsou koně mý. Já mám koně, hraní koně, to jsou koně mý. Když já jim dám outa, oni skáčou outa. Já mám koně, hraní koně, to jsou koně mý. Tak, pojď. A uděláš k mámě a od mámy. Pásla ovečky, jo? Po bříšku k mámě a po zádech od mámy. Pásla ovečky v zeleném háječku, pásla ovečky v černém lese. Já na ní dupi, ona za dupi, houfem ovečky se berte všechny, houfem ovečky se berte. Musíš to držet, táto. Děláš kopy. Není. To, tatínka, víc, no tak, dobrý. Ty a ty balónky, víš. Já nechajte na zádech, já nechajím. Já ti ho podám. Neboj. Já si ho vezmu, už to kníčka, tak, dobrý, už ho. Dobrý. Ještě ho nahrní. Ne. Tak. OK. Drážku. Tak pojď k mámě. To vypíne. To vypíná. On normálně zmáčkne zapnout. Jako on off? Jako fotku. Jo.